se děje? Tak kdo vyhrál? On to vyhrál. Pojďte. Káťo, ty to dáš, já ti věřím, po tobě jsem rád. Já ti nevěřím, ale možná to dáš. Hele, Káťo, pojď. Cože to je? Co Káťa, my ti věřím. 1, 2, 3, jedem. Sorry. Štětka. Hej, nepoužívej nic. Kurva! Co můžu používat nebo Nic, pokračujte jedno. Nesmíš. Přenášíš pivo. Pokračuj. Do naše čry? Přenášíš nějaký pivo nebo jsi nějaká prodejní? Messenger. Rybák. Běžíš. Petrálko, ty vole. Přenášíš vody. Běžíš. Brečíš. Přenášeč. Šéf buštů! Překladač. Šéf buštů! Mlíko. Prase! Vratný láhve, svěrák. Svěrák! To je něco normálního. To jsem zvědavý. Utíkáš. Hej, kam jdeš, ty vole, tam nevidím. používat věci. Koš, vyhazuješ nějaký odpadky. Uklízečka. Popelářka. Uklízečka. Prase! Bordelák. Konec. Vynádáš